Když jsou závory dole, tak to nebimba. Kdyby tady nebyly závory, tak by to bimbalo. Zase zelenec. Ještě pojede něco, ale my za chvíli už půjdeme zase na nádraží. No. No, on nám jede vláčem. Na maso. No, do Olomouce. Tak, to stihne. Neboj, ono to nebude tak rychle. Tak vidíš, jak je přejezd udělané. Tady na koleji jsou takové gumové panely. No, jezdu. Sama už jede. To je 12.19. Jste jo? Podívej, už jede. Hele, to je. Regiojet. Regiojet jel. Regionjet. No, Regionjet.